Oni mě trkají ty hovady. A do mě asi ne. Natáčíš? Natáčíš. Ale já už jsem úplně zamáčkla. Káčo, ti natáčím hlavu. No, teď už mi to je opravdu hovno. Já koké. No, já už nemůžu. Potřebujeme ještě prostor. I vás tady prosím, musíte couhnout. Musíte se posouvat do zadu. Zas? Proč tady neměli rovnou? Já nevím, jak tak hlavně ty vole, že... Minulý rok se sem vyšel úplně normálně, vole, a všichni stáli úplně u toho. Že jo? No to vím, ne? Hele, ale já uvidím do Santu! Já musím ještě něco vymazat. A nevím co. No Santu, ale musím ještě nevím. To vím, já jsem tam minulý člověk, tak jsem tam byla. Cože? Ty vole, já Hej, to je veselá SMS-ka v průpise. No, nemůžu, ne. Myslím, že taky je nemožný. A co teď bude následovat? Malinko, co teď bude následovat? Nevíte. Taky nevíte. Co bude následovat? Otevření kamionu. Jak se přijá na ten kamion? Mě ještě chvíli nechají zavřít. Se zmáčknout od kamionu. Ne, to je končný kamion. A my nám musíme pomoct, abychom ho otevřeli. Máme zážitky, 5 minut tam Tak tu je Santa Claus. Když mi ode mě ty nohy hodně pošlapaly. Elánu. Jo no. No, mě povolala Takže přátelé, nemusíme mít více, abychom spadli ten kamion a otevřeli ho. Takže budeme všichni zafoukáte do toho kamionu, aby se otevřel, jo? Takže připravíme se a budeme foukat do cenu všichni. Připravte se, 3, 2, 1, foukáme, teď! Musíme foukat, že ještě 3, 2, 1, stop! No výborně, podívejte se, jak jste krásně. Já poprosím, aby no ano, za první tady byla plazmovka a Santa měl tady měl saně. Nikdo se nebude tlačit mám měkčí šátek. na kamion. Máte saně na druhé straně. No, tak to tam neuvidím. Nebyly, ty byly tady. Prosím, no tak sedí. Se mačkáme a nemůžeme se podívat pořádně na kamion, protože nemůžeme dýchat. Ne, já už na to jsem s maminkou, tak vůbec nedýchají třeba. Oni jenom koukají a už tam zeptávají dáme místo. Sobě, jak musíš, jak přetáhají do sobě. No, nevíš tak. Sále a sále na čem? Našeho voliče, samozřejmě. No to uvidíme, jestli tady vysloužit přijel. To uvidíme. Já mám, dokud to zeleně nezapojím, tak mám Pozor, tak. mám 16 Tak, skýte to nejde. mám gigově. Hličej, prosím, že se tady nikdo netlačí na sobě. Tak, já se podívám nahoru. Viděli jsme to. Cítku, pomoc prosím. Tak, to sobě. Výborně. Takže ještě jednou dobrý odpoledne. Programáně Svíček Svíček. Ahoj! No to je nádherné. Jak se ale to bylo taky ne? Já to křesla tam. No to asi ne.
soutěží se zahájil. To je taková světlo do vašeho města, takže já si myslím, že už soutěže už běží. Všechny soutěže jsou hodně, že to já mám nejraději, když to schody tady budu pouštět. Mám to samé. No, a já si do teďka něco vymažu a to pak pošleš. Aničko! To je Anička. Takhle. No, jasný. Tady je Anička. Sanka! No jo, máte pravdu. Hej, ale my jak se úplně mačkali, ne? Že na něho zavolíme Santo, jo? Nemusíme pořádně všichni nahat, jo? Že on tě chce, abych ti pomohla, když se to má jen. No, chceš to kysáčku? Velmi klopě. Musí volat tady ten tatínek, který pořád chodí a zapomněl volat. Takže ještě jednou. 3, 2, 1, teď! To snad není pravda. Santa Speedburger. Já musím si... Ale musíme zažvat i my. Pojď nahoru. Už se probudil. Pojď za mnou. Protože Santa Speed strašně chvíli. Jak se jmenuješ? Vláďa. Přátelé, Vláďa nás zachránil, že tu dá na Santu. Pojď se mnou, tady zabijou tím na vozu. No, Santa už jde pro Vláďo. Hodám pojď za mnou. Zaposli do Vláďovi. Ahoj, Santo! Nemáš mi zase? Santo, tak nám řekni, To je nejlepší jak minulý rok, jako? Ano. Přibral, hodně přibral, od minulýho roku. Co se nám osítlo, Tome? Co se nám osítlo? Jak to výborně se komercí? Podniky domocí na cítení do toho a se hned na kolokrát. Santa, ty jsi určitě třeba viděl nějaký kouzlo. Ukážeš nám nějaký kouzlo, co ty nechce? Ukážu vám kouzlo. Ano, kouzlo. Já to tobě, fajn. Dovolení odcházím vás po aspoň nebýt více, jak vás můžete. A Santa, až koukne do toho sněhu, stromeček nosí, dívejte se na to. Kdo ti to dělá, viď? No to ty jo, ty vole. Ty máš taky. Máš to. Tak já kouknu, kouknu se na stromeček. Santo, prosím tě, poprosím ty děti, aspoň se kouznout, že máš tady ty děti. Ode mě to bylo málo. Děti, prosím, trošku odměte, buďte ohleduplné a pak už můžeme začít. Tak, slyšeli jste Santo, prosím vás, zkoušet kouzněte. A rodiče taky. Mám to, že nám musíme dostat pro